Dobrý den, Actum Est. Pod nebeskou sítí plnou hvězd se já i vy ubírám jednou z možných životních cest. Překážky přijímám s pokorou a klidem jako test. Test bez zbytečných a prázdných gest. A bolest je součástí té zkoušky. Kráčím klidně dál, skláním hlavu, usmívám se a šeptám věčnou pravdu smíření. Actum Est, tak jest. A nebojím se. To byl doktor Milan Oulehla, lékař a básník. A já ho tímto vítám u nás ve studiu. Hezký den. Hezký den, děkuji. Pane doktore, vy se věnujete konkrétně chirurgii již 30 let, ale v současné době se nezabýváte pouze tou západní medicínou, ale také psychosomatickou medicínou. Co vás vedlo k tomu, že jste spojil tyto dva aspekty? Jestli bych mohl, tak nevím, jestli to je východní filozofie, ale psychosomatika je velice důležitou součástí mého působení na pacienty a vedlo mě k tomu to, že jsem došel po dlouholeté medicínské praxi k jednoznačnému závěru, že ne každý pacient, cca 30% se nehojí nebo nemusí reagovat tak, jak bychom my lékaři očekávali. Ať léčím operačně, ať léčím medikamentozně, instrumentálně, tak ta reakce nemusí být taková, jako bychom očekávali. Tím pádem je tady ještě další faktor, který ovlivňuje hojení. Nezahojí se tyto lidé, nebo nehojí se dobře. A ten další faktor já jsem teda nalezl v psychosomatické disharmonii pacienta, což bych teda zkusil vysvětlit. To znamená, že v důsledku, dejme tomu stresu nebo zátěže psychické, se negativně ovlivňuje zdraví pacienta. V tom případě je ale velice nutné při každé léčbě pacientovi pomoci ještě více sklidnit ho, aby pochopil, věřil, aby se nebál, aby souzněl a tím pádem, aby tento efekt i trval léčby dál a tím pádem se prostě zahojil. Můžete nám přiblížit, jak konkrétně pracujete se svými pacienty? U empatických, citlivých pacientů samozřejmě s nimi komunikuji, dá se říct verbaterapie, kdy se snažím, jak už jsem naznačil, sklidnit, aby důvěřovali, aby věděli, o co jde, aby prostě k tomu přistupovali s daleko větším jako souzněním k lékaři, ke svému okolí, důvěrou. A teprve potom, až teprve je léčím vlastně jako chirurgicky. Snažím se teda na ně působit před operačními výkony, před léčbou, někdy při léčbě, když nejsou v narkóze, i po léčbě. A snažím se dosáhnout teda kýženého efektu, aby byli zdraví. A jak s nimi pracujete? Je to rozhovor. Je to rozhovor, jak už jsem řekl, během celé léčby. Sklidňování. To vlastně je velice důležité. Já jsem také v úvodu zmínila, že nejste jenom lékařem, ale také básníkem. Je to neobvyklé spojení. Jak se to vůbec přihodilo? Tak u velice empatických lidí skutečně jsem schopen komunikovat i ve verších. Zašlo to tak, že jsem tyto věty, tuto verbaterapii, která dle mého názoru pomáhala pacientům a potřebným, začal dávat pro větší akcentaci a zrychlení ještě do veršovaných forem. Tak se to přihodilo. Touha ještě více pomoci lidem. Vy jste napsal 3 knihy básní. Jednu z nich máme i zde. A můžeme si ukázat na kameru. A tato kniha byla natočena i audio. Namluvil vám ji herec a moderátor Jiří Krampo. Ano. Název samotné knihy i CDčka je Cesta k pochopení, lásce a zdraví. Považujete tyto 3 aspekty za nejdůležitější? Spíš za výstižné. Jo? Cesta, vlastně směr, pochopit, přijmout, sklidnit se, pomáhat a tím pádem dojít k energii, k lásce a tím pádem dojít ke zdraví. Ano, považuji za zásadní. Jste zmínil poetoterapii. To je předmět, který vyučujete na Jihočeské univerzitě. Můžete nám přiblížit, čím se tento předmět zabývá, co se v něm studenti naučí? Je to vlastně obdoba léčby. Neučím lékaře, ale učím zdravotní personál, středně vzdělaný i VŠ vzdělaný, učím vychovatele a učitele a tam je prakticky ten samý princip. Dosáhnout před pacienty, žáky, svěřenými osobami
souznění, pochopení, důvěry a sklidnění a tím většího efektu výuky, výchovy a léčby. Tak o to se snažím. Jakou odezvu má právě zakomponování těchto vašich činností do praxe u pacientů nebo u vašich kolegů, lékařů? Takže u pacientů mohu dneska jednoznačně říci, že ten klinický efekt je velice významný. A mám to potvrzeno mnohaletou praxí. A co se pacientů, teda kolegů týče, tak věřím a vím, že i oni jsou schopni pacientů dávat všechno, co mohou. A protože už je dneska statuovaná psychosomatická medicína jako obor, tak i oni jistě půjdou a jdou touto cestou. Věřím tomu. A jak pohlížejí na vás, že jste se vydal trochu jiným směrem? Já myslím, že celkem kolegiálně. Že ví, že tudy vede cesta. A je to přínosný vůči pacientům, tak jako tam ta odpověď je dopředu daná. Pozitivně. Kde vůbec vznikají nemoci? Nebo čím vznikají? Na tom věda bádá už mnoho let. Jsou známy fyzikální faktory, třeba záření, jsou známy infekční faktory. Ale poměrně velice zásadní faktor je právě psychika. Stres. Takže to si myslím, že je jedním ze zásadních, o tom tady vlastně mluvíme. A ten je třeba potom eliminovat a tím pádem zvýšit šance a umožnit pacientům potřebným lidem pomoci ještě více. Takže ta psychická stabilita, klid je velice důležitý. Někde jsem se dočetla, že orgány, které jsou napadeny nemocí, tak vysílají takzvaný mentální náboj. Můžete nám přiblížit, jaké negativní emoce mají na dané orgány vliv? Já bych to nechtěl takhle slečno konkretizovat, ale všeobecně se dá říci, že, jak už jsem naznačil, že jakékoliv vystavení stresu může ovlivnit jakýkoliv orgán v těle. Střeva, játra, srdíčko, žaludek, ledviny. To znamená, je to, dá se říct, že to je, není až tak specifikované, každý to má jinak, je to individuální. Ale z psychosomatiky se můžeme například dozvědět, že žaludek, když je podrážděn nebo bolí, tak je tam, se ukládá hněv, vztek. Ono se to tak říká. Jo? Může to být pravda, není to prostě doloženo. Každopádně stres, jak jsem řekl, negativně působí i na žaludek. Ano, může to tak být. Co se týče chronických nemocí, můžete nám tento termín objasnit? Chronická nemoc je nemoc, která dlouhodobě chronicky, ne vždy s vysoce progresivním vývojem, prostě zužuje, obtěžuje pacienta. To je chronická dlouhodobá nemoc. A když se na to podíváte, jak z toho lékařského hlediska, tak z té psychosomatiky, tak jakou příčinu to má nejčastěji ty psychosomatické nemoci, které se drží v tom lidském organismu několik let? I celý život. No, jako už jsem to říkal, no prostě dneska už se i ví, že jedním z hlavních nebo jedním z zásadních aspektů je právě stres, nepohoda, neklid, obava, který působili dlouhodobě, samozřejmě mohou změnit, vyvolat změny ve zdraví pacienta. A co když například vám přijde pacient s určitým chronickým onemocněním, posíláte ho na zákrok, nebo jak se pracujete s tím chronickým onemocněním vy? Ta chronické onemocnění neboli dlouhodobé onemocnění, tam ta indikace k operačnímu nebo k léčebnému zákroku může být někdy lehce sporná. Každopádně je třeba mu pomoci, takže vždy, jak jde o jakékoliv onemocnění chronické, akutní, samozřejmě tam je to rychlejší ten průběh a je třeba i akutnějšího zásahu zdravotnického, tak u chronického onemocnění samozřejmě vždy řeším, jak tomu pacientu pomoci. Ano, posílám ho nebo léčím ho, samozřejmě, že ano. Ale většinou, jak už jsem naznačil, ta chronická léze je způsobena hodně často právě psychickými problémy a proto ta její léčba je poměrně dost obtížná. Chce to i dlouhodobější práci s pacientem. Jaké faktory přispívají k harmonickému bytí? Kromě pochopení, lásky, zdraví, to je takový ten základ, jak jsme si řekli, tak co dále bychom měli dělat a uvědomit si, abychom žili harmonický život? Strašně důležitá v životě je při pochopení pokora. Snášet životní zkoušky s klidem, s pokorou. Přijímat je
rozumět jim, už starí Římané říkali, že nejhorší je, když nepřítel nemá tvář. Neboli rozumět tomu, proč se to děje. A v tom případě máme šanci potom to přijmout, onu skutečnost, a v klidu potom řešit i léčbu. Takže to je velice zásadní faktor. Pokora, pochopení, souznění, klid. To je důležité. Co takové odpuštění? To je zásadní věc. Bez odpuštění by potom nebylo pokory a klidu. Luxus neodpuštění, to bych nedoporučoval. Dříve či později se to projeví. Předstupeň odpuštění může být politování. Ano. V případě, vy se ptáte asi konkrétně, já zkusím odpovědět, je to podle jedné z mých veršovaných zamyšlení. V případě, že vám ne někdo ublíží, ale jste v situaci, kdy vám, dejme tomu, z vašeho pohledu bylo ublíženo a vás to stresuje, tak doporučuji se pokusit tu situaci pochopit. Neboli, já bych na to šel asi takhle. Ubližuje nebo stresuje mě proto ta bytost nebo ty okolnosti, protože tu situaci nechápou tak v celém aspektu třeba, jako dejme tomu já. Nebo mi ubližují proto, že jejich stabilita je třeba, dejme tomu, slabší. Oni vlastně jednají v panice. Rozumíte mi? Nebo, a což je nejhorší, je bohužel dost poměrně časté, je trošku takzvané nemocné až schizoidní myšlení. Ale všechny tyto okolnosti, nechci říkat lidské bytosti, jsou vždy přesvědčeny o své pravdě. Neboli, mluvíme o odpuštění. Když bych toto pochopil, že vlastně ubližují proto, že jsou přesvědčeni o své pravdě a že to vlastně dělají proto, že to dělají a myslí si, že jednají správně, tak je mohu politovat, když si tohle uvědomím. Já je mohu politovat přesto, k jakému tlaku a presu z jejich se nedošlo. A jak je mohu politovat, mohu jim odpustit. Neboli odpovídám před stupněm. Odpuštění je politování. Žijeme v uspěchané době, s kterou neodmyslitelně je zpět stres, o kterém jste hovořil, který má za následek právě nemoce. Ano. Co byste doporučil lidem, nebo co doporučujete svým pacientům, aby předcházeli nemocem a drželi své emoce v nějaké zdravé hladině? Snažit se s klidem a pochopením, jak už jsem řekl, snášet životní zkoušky, kterým je vystaven každý člověk. Když by tohle lidé, pacienti dokázali, tak by nedošlo k negaci, k bolesti, k trápení se, někdy třeba bohužel i k zášti, ať která vlastně, k neodpuštění, jak už jste zmínila, která vlastně ubližuje především jim a tím pádem negativně dopadá i na jejich zdravotní stav. Takže bych doporučil pochopení, sklidnění, odpuštění, souznění, klid, dá se říct všeobecně, klid při cestě životem. To bych doporučil. Přitom, jak vás poslouchám, tak je mi jasné, že s každým pacientem musíte jednat velice individuálně. Nejen co se týče té lékařské stránce, ale i po té duchovní. Jak se dokážete naladit na ty pacienty a jak s nimi pak dále jednáte? Jestli můžete uvést nějaké příklady? V první řadě jednoznačně jsem doktor medicíny, jsem chirurg, takže léčím chirurgicky. A jak už jsem zmínil, u empatických, citlivých lidí, kdy ono se to už dá prakticky poznat téměř vždy na první pohled, kdy aspektem při vzniku onemocnění je právě psychika, tak s těmito lidmi samozřejmě jednám trošičku jinak. Snažím se je pochopit, soucítit s nimi. To je strašně důležitý aspekt, je soucítění. Strašně důležitý aspekt. A tím pádem s nima komunikovat trošku jinak. Dejme tomu pokusit se o větší souznění, jak už jsem řekl, o sklidnění. A jednoznačně mohu dneska říct, že při tomto přístupu u citlivých, vnímavých osob, to je důležité tak ještě říct, dochází k daleko větší reakci, pozitivní reakci na léčbu. Dokonce se dá říct, že ta léčba může být i daleko menší, ne tak rozsáhlá. Nechci říkat až nulová, to asi ne, ale a dojde k uzdravení. Takže je to vysoce individuální, musím s nimi individuálně pracovat, pochopit, s kým jednám a podle toho se zachovat. A snažit se mu pomoci ještě více. Odstranit stres, aby mi věřil, aby jsme společnými silami s důvěrou prošli právě tou cestou té nemoci k uzdravení. To je ono. Kolik je asi takových lékařů z vašeho okolí, kteří přemýšlejí podobně a koukají na to trochu z jiného úhlu? Doufám, že hodně.
Věřím, že hodně. Protože je to nezbytné. Proč se nám jako pacientům většina těchto věcí bohužel nedostává u lékařů? No, tak já se pokusím odpovědět. Prosím vás, i ten, když nic jiného, já doufám, že se vám dostává. Tím bych začal. Kdyby se teda nedostávalo, tak i ten lékař je člověk a je vystaven svým vlastním zdravotním problémům, rodinným problémům, pracovním problémům, takže se může stát, že i on se dostává do situace, kdy je vystaven prostě stresům a možná z vašeho pohledu pacientského nemůže třeba dát tolik, kolik byste mi potřebovala, nebo potřebně teda potřebovali, promiňte. Tak zkusil jsem odpovědět, ale já věřím tomu, že to kolegové samozřejmě zvládají a že touhle cestou jdou. To byla hypotéza. Ve svých básních uvádíte, že nejvyšší hodnotou je láska. Žít v lásce. Co si pod tímto termínem můžeme představit? Tak láska jako pojem, podle mého názoru, je energie. Láska je všeobjímající energie, která právě umožňuje harmonické soužití lidí. Právě v té lásce. Takže já bych si pod tímto pojmem představil prakticky všechno. Globalizaci, harmonizaci všech pozitivních hodnot. To je láska. Jakou moc má láska? Jak až velkou sílu? Nesmírnou. Zásadní. Já prostě život bez lásky mi připadá velice chudý. Dá se říct, téměř nemocný. Naprosto zásadní věc je láska v životě. Úplně zásadní. Ta zvláštní harmonie, melodie, láska prolíná vše. Hraje se podle dávných not. A krásná země naše se svým osazenstvem, množstvím lesů, hor a vod, se pomalu otáčí ve dvou rovinách, kolem slunce i kolem své osy. A jestli chodí lidé obuti nebo stále ještě bosy, nemá vůbec žádný vliv ani na jeden z těch tónů. Při pochopení pravdy se kolem osy otáčím i já. Už nikam nepospíchám. A kráčím klidně domů. Kde vzniká inspirace na vaše básně? To je různé, ale vždy je tam zatím touha pomoci druhým. Nedá se říct, že to je moje realizace, to ne. Tam je touha pomoci pacientům potřebným lidem ještě více. Vždy to tam je jako inspirace hlavní, nebo motivace, tak hlavní motivace je pomoci druhým ještě více. Pamatujete si všechny vaše básně? Ano, pamatuji. Možná si je taky pamatuji, protože to vyšlo asi z daleko větší hloubky a jiné potřeby, že to není jenom realizace, rozumíte, a že ta hloubka toho dopadu a vůbec vytvoření té myšlenky bude asi mnohem drtivější, tak proto si to pamatuju. Je něco, co byste, pane doktore, rád zmínil na závěr nebo řekl divákům, kteří nás sledují? Tak já si myslím, že pro diváky bylo už řečeno v proze dost. Takže zase bych se pokusil, že předpokládám vysokou míru empatie, když by sledovali náš pořad, nebo touhy vědět, nebo pomoci, nebo souznět, pochopení, tak já bych si myslel, že bych ještě na ně mohl zahovořit přeci jenom veršovanou formou. Začali jsme básní, můžeme skončit básní. Děkuji. Jmenuje se to Menhiry a je to vůbec o jistém vysvětlení, o jistém pochopení. Když jsem četl ve staré baladě o menhirech, kamenných kvádrech v jakési zahradě a o zvláštní náladě, která ve spojení s láskou, pokorou a vírou může najít klíč i k této záhadě. Možná jsou kameny uspořádány do pomyslného kruhu, naznačující kontinuitu všeho. Času, vesmíru, prostoru i lidského druhu, který zde žije ve specifickém organickém luhu. Nad hlavou zřím druhu pouze oblouk, ale i ona může být také asi i je výseční kruhu. Hladným pohybem roztáčím stočenou stuhu. Zase do kruhu. Děkujeme. Nemáte za co. Já děkuji.